Na jaře roku 1968 vypracovali vojáci a historici Vojenské politické akademie dokument, ve kterém popisovali, že Československo má své vlastní a poněkud odlišné zájmy než země Varšavské smlouvy. Toto memorandum 68 bylo vnímáno našimi spojenci jako snaha odtrhnout naší armádu od vlivu Sovětského svazu. Víc nám o této události řekne historik Prokop Tomek. Memorandum konstituovat a deklarovat československé zájmy v oblasti vojenství vzniklo na jaře 1968. Tento dokument byl v podstatě příspěvkem československých vojáků k reformnímu hnutí Pražského jara. Proč a kdo ho napsal? Kořeny memoranda můžeme najít na ministerstvu zahraničí i ministerstvu národní obrany a můžeme je hledat už v 60. letech. V podstatě je to snaha, aby Československo mělo větší podíl v organizaci Varšavské smlouvy. Je to snaha o to, aby Československo skutečně bránilo svoje území, aby nebylo vydáno na pospas cizím zájmům. Ta pozice Československa byla na hranici mezi Západem a Východem. Československá lidová armáda by byla v podstatě takovým nárazníkem k případném konfliktu. To by znamenalo při použití jaderných zbraní prakticky zničení tohoto státu. To memorandum vzniklo na půdě Vojenské politické akademie v Praze. Vojenská politická akademie byla místem nedemagogického a samostatného myšlení. Čím bylo memorandum tak revoluční a proč to vytočilo Sověty do běla? Tak memorandum 1968 bylo revoluční zejména v tom, že prezentovalo samostatnou československou vojenskou politiku. To byl taky důvod, proč Sověti to vnímali jako velmi nebezpečný krok. Dalo by se totiž očekávat, že budoucí Československo nejen politicky, ale i vojensky půjde vlastní cestou a nebude poslouchat moskevské centrum. Jak souvisí s myšlenkami memoranda 68 osobnost generála Václava Prchlíka? Generál Václav Prchlík byl dlouholetý politický pracovník Československé lidové armády. Patřil mezi ty vojáky, kteří v roce 1968 vyjadřovali hlubokou podporu reformnímu hnutí. Myšlenky memoranda využíval na návrzích vojenské politiky pro nejvyšší politické představitele komunistické strany. V roce 1968 byl vlastně odvolán z funkcí, protože byl naprosto nepřijatelný pro sovětskou stranu. A později v roce 1969 byl vlastně z armády vyhozen, později byl dokonce i odsouzen a strávil ve vězení 22 měsíců. Jaký byl postih autorů a signatářů? Na začátku normalizace bylo memorandum označeno za kontrarevoluční akt. Z tohoto faktu plynuly následky pro jeho autory. Prakticky všichni byli vyhozeni z armády, Vojenská politická akademie byla zrušena a tito lidé potom museli po 20 let pracovat vesměs v podřadných dělnických profesích. Ta perzekuce komunistického režimu byla selektivní. Nejzávažnějším způsobem postihovala jenom ty opravdu vedoucí osobnosti, ale tu masu spíše eliminovala. A závěrem můžeme najít nějaký odkaz memoranda 68 například pro současnou armádu? Tak memorandum 1968 je vlastně takovým pozitivním vzkazem z minulosti, že dokonce i v době komunistického režimu tady existovala početná skupina vojáků, kteří usilovali o hájení skutečných zájmů Československa. Memorandum v roce 1968 vzniklo jako reakce na nesvobodu, na to, že jsme neměli vlastně možnost uplatňovat nějaký svůj vliv v té alianci, ve které jsme tehdy byli členy. To v dnešní době neplatí. Dneska jsme plnoprávnými členy Severoatlantické aliance a jako takový můžeme vyjádřit svůj názor.